Čau, vítám tě u dnešního videa, no a dneska je to přesně rok, kdy vyšlo moje úplně první video. A v tu dobu jsem ani nevěděl, že za rok dokážu překročit 100 odběratel. A nejenom to, překročil jsem 149 odběratel. A ze začátku jsem měl úplnou nulu. A my se teď na to první video půjdeme na chvilku kouknout. Tak jo, tohle je moje úplně první video, takže se na něj jdem rovnou podívat. Čau, vítám vás u dnešního videa, ano, dneska si zahrajeme Fall Guys, ok, rovnou tady máme... Docela mě dostává jako ten watermark uprostřed, protože dřív jsem stříhal ve Filmoře, kde jsou super efekty, prostě všechno tam bylo úplně super, fakt mě to v ní bavilo stříhat. Jenomže tam byl prostě debilní watermark a docela se mi líbila funkce, že jste mohli exportovat to video rovnou na YouTube. Nemuseli to exportovat a až potom to dát na YouTube, ale mohli jste to rovnou exportovat na YouTube, což bylo super, ale ten watermark mě tam štve. Nevím. Tady to je moje postavička. Hrál jsem před chvílí dvě hry, abych si jenom tak trošku zahrál. Ne, v tom videu si fakt nedělám srandu, já jsem fakt předtím hrál snad dvě nebo tři hry. Si tady odemknu, no, tohle. Rovnou jsem si tady odemknul toto, což je nějakej, nevím, něco, nějakej, vypadá to jako něco jako karneval, tyjo, nevím kde. Moje komentování bude úplně stejný jako dnešní reakce, protože já jsem z toho reakčního vlastně, no, ty to aspoň slyšíte, z toho reakčního... Vibe jsem prostě hrozně jako vypnul, protože teď prostě reakce jsem nenatáčel už ani nevím jak dlouho, bude to tady asi někde mít na screenu, prostě někde to. A jako fakt jsem z toho hrozně vyšel a natáčel jsem si tohle už jako jednou, ale hrozně se mi tam nelíbilo, jak tam mluvím a byl to takový kostrbatý a no, snad tohle bude lepší. Dobře no, jdeme si hned zahrát, dneska se zahráme dvě hry. Uvidíme, jak nám to půjde. Co jsem hrál ty dvě hry, tak jsem... Kámo, ty efekty. Já jsem o nich na začátku mluvil. Prostě ty efekty byly fakt super, jenom já jsem je neuměl použít prostě. Ty tady vidíte fakt jako cringe kompilaci efektů z Filmory, jo, takže... užijte si to. Se nedostal ani přes druhou minihru. Do druhý jsem se dostal. Ale přes dvou jsem se nedostal, takže nevím, uvidíme, teď už tady padáme do hry, no a až bude 40 lidí, tak hra začne. Tak jo, máme tady Dizzy Heights, jestli to čtu dobře. Ano, čet jsem to dobře, i jsem zdohledal na překladači, jak by to řekl překladač. To bude nějaký teda, jak koukám na fotku, tak otáčecí plošiny, no. Nevím, tuhle zrovna mapu jsem nehrál, takže nevím, zatím mi to moc nejde, takže prosím vás, nehejtěte mě v komentářích, jo? Ok, dobře. Takže tamhle vzadu... Pod tím videem není ani jeden komentář. To je úplně cíl asi. A jo, jasně, bude jenom to zase nepřímívat nějaká kláda, která nás bude snažit se sejmout. Jo, tuhle vím, tuhle znám. Jinak omlouvám se, v tom videu fakt budou lagy, protože já nevím proč. Ale tohle video natáčím úplně na stejný počítač, jako tohle video. A prostě jsou tam hrozný lagy, já nevím čím to je. Jiný nastavení možná, jo, nevím proč. A takže za to rovnou omlouvám, že to pojede prostě na 10 fps. Tak jo, začínáme. To je fakt hodně lidí. Hej, sorry, ale tohle je prostě Google prezentace, prostě jako... Dobrý, tady, ne. Tak tady. Já můžu vlastně skákat, já jsem... Oh no. No, to jsem teda asi pomalej docela. No. Tady jsou ty balóny, to si počkáme. Au. Tak. Ty mé emoce, že... Au. Ach jo. Ne. Nevadí, jenom nás to zpomalilo, to nevadí. Tak pojď. Jo, tak tady, ty krásu. Jak jestli nevíte, co je Fall Guys, je to takováhle hra, kde vlastně skáčete, dobře, spadl jsem, kde skáčete s takovýmhle pan. Ale jako,
zase takhle, hodně youtuberů nemá rádo své staré videa, protože jsou cringe. Jako určitě v tom mém videu jsou taky cringe části, hrozně cringe, jo. Jako třeba moje emoce, že ne, nebo... Au. Jo, to je docela cringe, ale já to beru jako takový, jaký jsem byl dřív, protože v tomhle videu bylo, tohle video bylo moje úplně první, co jsem si vůbec i zkoušel. A tam podle mě vyjadřu hodně sám sebe v té době. Myslím si to, jo, že to tak bude. Panáčkama a jestli znáte hru, dost mi to připomíná buď hru Gang Beast, a nebo jak natáčel Gamer, jak natáčel Gamer k Delivery, tak taky tutu. Hezky. Hodně hezky, ona. Já doufám, že tam dostanem. Yes, jako poslední. Tak to bylo, ty krásu. To bylo hodně natěsňáka, to bylo sakra natěsňáka. Jinak omlouvám se, možná budou na videu lagy. Je to možné. Hele ne, já myslím, že to jede v 1000 FPS a ve 4K normálně. Teda v 8K. Ne, dobře, já se srandu, že jsou tam lagy. Ale prostě bylo to moje první video a já myslím, že to je dost dobrý na moje první video. Jediné, co mě tam štve, že není v pozadí moc slyšet hudba. Žádná hudba tam asi ani není. Je tam spíš jenom hudba právě z Fall Guys. Tak jo, jdeme na statistickou část. Takže máme tady ask část, kdy jsem dával storyčko na Instagram, kde jste mi mohli položit jakoukoliv otázku. Pár jich tu mám, takže se na ně jdeme rovnou odpovědět. Bude někdy video s fanouškem? Hele, asi do té doby, dokud se neodhalím, tak to nějak neplánuju. Ale do budoucnosti asi i klidně jako jo. Bude někdy video s někým, nevím, asi jsem to úplně nepochopil, ale jestli to je myšlený jako s youtuberem, tak úplně nevím jako s jakým. Ale klidně mi napište do komentářů nějaký nápady. Jak to vidíš YouTube do budoucna? No, do budoucna asi se odhalím a chtěl bych rozjet dvě takové nové série. Jo, jako fakt se těším na to budoucnost toho YouTube. Pořád rostem a moc vám za to děkuju. Bude zase nějaká reakce, před chvílí tu byla, ale jinak dál reakce neplánuju určitě. Teď jsem prostě přišel na ty vlogy a ty reakce mě celkem bavily, ale prostě už se mi to nějak nehodí a nechci asi nějak, nevím, mám z toho takový vždycky blbej pocit, no. Uděláš někdy sraz? Jasný, ale až se odhalím. A myslím, že bych klidně mohl a jako hrozně se na to těším. Vydáš někdy nějaký song? Ale to zatím v plánu nějak není, jo, takže asi zatím ne. Uděláš někdy nějakou soutěž? Hele, ono jako, ono se to lehko řekne, jako jo, udělej soutěž. Ale jako sehnat sponzory na to musíš, pak domluvit se s nima na tom, jako je to fakt docela složitý sehnat vůbec někoho, kdo by ti jako pomohl s těma spoluprácema a soutěžema. Ale jako pokud někoho seženu nějakého skvělého sponzora, tak vám určitě hned s ním udělám soutěž. Kdy bude odhalení? Nemám to zatím v plánu, nevím úplně jako přesně. Nechtěl bych se odhalovat určitě jako na kameru, prostě jako určitě bude na videu, ale ne jakože jenom na videu, ale chtěl bych prostě, aby to bylo větší, jako že by právě byl nějaký sraz, kde bych se prostě odhalil. A bylo by to jako úplně super. A poslední otázka tady je, kdy vyjde nové video? Hele, tady ho máš, ale asi si nemyslel tohle. V tuhle dobu, kdy tohle video vychází, tak nejspíš sedím v letadle a letím do Amsterdamu, odkud bych chtěl právě udělat asi dvě videjka, protože proč ne? A právě tam vznikne vlastně první díl z té nové série. Takže se na to fakt hodně těším. Ale zatím jako plánuju hodně videí na léto, takže v létě se má to určitě na co těšit.
A právě to léto bude hodně nadupaný, takže sledujte mě na Instagramu. Dole v popisku máte určitě můj Instagram. Tam mě sledujte, tam nejsem moc aktivní, ale když už, tak tam dám fakt důležitou věc. Takže mi tam určitě sledujte a my jdeme na statistiky. Tak jo, vítám vás u statistické části a taky u poslední části tohoto videa. Tak jo, první statistika, která je dost zajímavá, tak bych vám chtěl říct, jak je u mě na kanále nejsledovanější video. A je to reakce, což mě dost překvapilo. A ty zhlédnutí tam pořád rostou, teď je tam 18 615. Úplně neskutečný číslo. Má to víc jak můj nejsledovanější short, který má 5000 zhlédnutí. Ale úplně neskutečný a moc vám za to děkuju. Další statistika, kterou tu máme, tak za ten rok jsme zvládli 154 odběratel a já vám za to z celého srdce děkuju, protože čekal jsem, že budu mít ani ne 100 a my jsme tu stovku překonali, takže můj cíl byl splněn. A ještě tady mám takovou menší vsuvku. 1000 odběratel se si dělal na Social Blade, kde vlastně můžete vidět statistiky jiných youtuberů, můžete si tam najít mě i kohokoliv jiného. Ukáže vám to nějaký jakoby zhruba výsledky, jaký má. Neví to úplně přesně, ale můžete se mu klidně podívat. Ale tam to ukazovalo, že v tenhle datum dáme 1000 odběratel. Takže vidíme, zkusil bych to dát trochu rychlejš. Jo? Pojďte prostě sem nasázet ty odběry a zkusíme to dát rychlejš, než tady má Social Blade. Další statistika, kterou tady mám, je, že jsme natočili za ten rok 79 videí. S tímhle je to 80. Takže já myslím, že za 80 videí je bilance 154 odběratel jako fakt dobrá. A moc vám za to děkuju. A teď tady dáme takovýho menšího milionáře. Kolik myslíte, že jsem dal zhlédnutí za celý tento rok? Za A? Nevím, tato statistika se mi neukazuje. Za B? 16 924. Za C? 35 255. A nebo za D? 100 225. A správná odpověď je za C. Tak jo, ale tohle už by bylo fakt všechno z tohohle videa. Hrozně jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Jo, uvidíme se u nějakého dalšího videa. No a čau čau, nezapomeňte mě sledovat na všech sociálních sítích, tady někde nám vyskočí a čau čau.